Dobrý večer, jsem Michal Půre, začíná dnešní 360. Tady jsou naše témata, pojďte se na ně podívat. Bývalý hejtman David Rath je na svobodě. Ve vězení si odpykal polovinu ze 7letého trestu kvůli korupci. Někdejší špičkový politik řekl, že trest respektuje a vyloučil návrat do politiky. Velké téma dnešní 360 rozebereme s celou řadou hostů. Vláda Petra Fialy zítra požádá sněmovnu o důvěru. Koalice má pohodlnou většinu, ale samotnému hlasování bude předcházet dlouhá debata, kterou si opozice přirozeně nenechá ujít. Čeká nás ostrý střet o škrty a protikovidová opatření. Hned v úvodu 360 se zeptám poslanců. Koaliční strany ale řeší i další nepříjemnosti. Velký rozruch vyvolal plán Jana Farského odcestovat na 8 měsíců do Ameriky, kde získal stipendium. A šéfka TOP 09 Markéta Pekarová Adamová zase čelí kritice za svá slova k zahraničním tématům. I tomu se budeme věnovat. Řadu hodin trvající debata a hádky, ale dopředu jasný výsledek. Tak to bude nejspíš vypadat zítra ve sněmovně. Vláda Petra Fialy předstoupí před poslance se žádostí o důvěru. Koalice má pohodlnou většinu, ale bude muset vysvětlovat hlavně ekonomické části svého programu. První schůze poslanců v novém roce začala dnes. Nový rok s novou vládou, která dnes poprvé okusila pohodlnost ministerských židlí. Vítám mezi námi na našem jednání novou vládu České republiky. Úvodu schůze předcházela minuta ticha za zesnulého předsedu Evropského parlamentu. Děkuji vám. Pak na řadu přišlo představení ministrů. Shodou okolností na něm chyběly jak současný, tak bývalý premiér. Petra Fialu tak zastoupil vicepremiér Vít Rakušan. Já se jmenuji Vít Rakušan, už se trochu známe, jsem ministrem vnitra. Ministři měli problém vejít se do jedné řady, která je pro ně ve sněmovně určená. Sedět proto museli ve dvou. Na tento problém konec konců dlouhodobě upozorňovalo především hnutí ANO. Máme historicky nejvíc ministrů, 17 ministrů, které se ani nebudou vejít do těch poslaneckých lavic. Všechny lavice ale dlouho obsazené nevydržely. Zatímco na začátku schůze byla místa pro ministry zaplněná, během jednání ale postupně prořídla. To už poslanci začali projednávat první vládní návrhy a ačkoliv nová sněmovna funguje už druhým měsícem, mluvit za řečnickým pultíkem byla pro některé premiéra. Já stojím na tom stupínku vašem, že? Ano, pane poslanče, já jsem vás nechtěla přerušovat, nicméně... Když to vypadá lépe určitě. Ano. Zdálo se mi to nějaký divný. Myslím, že to pro vás bude pohodlnější teď. Prosím, pokračujte. Je to tak. Kromě příspěvku na bydlení sněmovna pozdě odpoledne začala projednávat i dlouho diskutovaný návrh na zmrazení platů ústavních činitelů. Jan Socha, CNN, Prima News. Já ještě dodám, že platy ústavních činitelů se nejspíš od února vrátí na úroveň loňského roku. Tak a ve studiu už vítám poslankyni za ODS Evu Dekroa. Dobrý večer. Já vás zdravím, dobrý večer. Radima Fialu z SPD. Dobrý večer. A na dálku by se k nám měl připojit poslanec ANO Patrik Nacher, ale my zatím nevíme, jestli se nám to podaří, tak uvidíme během našeho vysílání. Já začnu u vás, paní Dekroa. Úplně jednoduchá otázka. Mluvil jsem o platech u státních zaměstnanců. Michal Šalamoun, ministr pro legislativu, váš ministr, řekl, že byl na vládě přehlasován, protože upozorňoval, že ta novela zákona nemusí být úplně v souladu s ústavou. Jak si to máme vysvětlit my, ale hlavně jak si to mají vysvětlit státní zaměstnanci? Tak, máme si to především vysvětlit tak, že jenom co jsme zřídili tuto funkci ministerskou, tak plní svoji roli, protože jeho úkolem je opravdu dodržovat nebo dávat pozor na to, zda ty navrhované zákony jsou v souladu s legislativou, což on splnil svojí. Ale nezdá se, že by to mělo nějaký velký význam. No, ono je to důležité. Víte co, na jedné straně je jeho úkolem je opravdu dávat pozor, zda to sedí v souladu s celou legislativou. Na straně druhé mohou být jiné potřeby, požadavky. A v tomto okamžiku v zásadě vláda rozhodla, že jsme v takové krizi, že to tento zákon je nutné přijmout, i když jsou zde určité počítá s tím, že se může objevit u ústavního soudu a že ústavní soud ho může shodit. Počítá, protože to stanovisko tam bylo v okamžiku, kdy vláda rozhodovala. A není to něco, co dělala i ta bývalá vláda, kdy posílala návrhy, které byly ve zjevném rozporu s ústavou? Rozhodně to není nic, co by nás těšilo.
Mě jako advokátku rozhodně ne. Stejně tak jako celou naší koalici. Nicméně je nutné si uvědomit, že jsme v takové situaci, kde nám nic jiného nezbylo. Jako než bylo by protiústavní zákony. No, není to protiústavní zákony. Jsme v situaci, kdy od začátku říkáme, že bude nutné přijímat nepopulární, těžká rozhodnutí. V okamžiku, kdy vláda převzala svoji roli, to znamená udělala si nějakou základní analýzu té situace, a pokud od začátku říkáme, že je nutné šetřit, tak by bylo velmi nefér říci státním zaměstnancům nebo komukoliv jinému, budeme šetřit, ale nebudeme šetřit u sebe. To, že se to časově dostává do situace, kdy jsme v lednu a rozhodujeme částečně i retroaktivně, netěší mě to. Opravdu mě to netěší a mě mimochodem ani jako ten samotný princip zmrazování platů, není to něco, s čím já bych byla v rámci svého svědomí. Netěší vás to, ale hlasovala jste pro to. Ano, hlasovala jsem pro to. Protože a počítáte s tím, že to ústavní soud může shodit? Může. Prosím, pojďme si tak, říci, že pane Fialo, co vy si o to myslíte? No, já myslím, že jsem dlouho nezažil situaci, kdy vláda přehlasuje vlastního ministra, který vlastně má na starosti to, že všechno, co vláda schvaluje, tak má nějakou legislativní formu, rámec, že je to správně, je to takový jako kontrolor toho, že to, co vláda dělá, je legislativně správně a měl by upozorňovat na ty chyby, které ta vláda eventuálně může udělat, ale ta vláda si z toho evidentně nic nedělá a přehlasuje vlastního ministra, který je upozorňuje na to, že si, že to půjde k ústavnímu soudu, tak to má velmi malou šanci na to, aby to prošlo. To je podle mě velmi zvláštní a není to vůbec dobrý začátek této vlády. Pane, myslím si, že už jsme ve spojení s poslancem za hnutí ANO Patrikem Nacherem. Dobrý večer. Dobrý večer, jestli mě slyšíte? Slyšíme vás dobře. Děkujeme, že jste se nakonec přece jenom připojil přes určité problémy. Předpokládám, že jste slyšel tu debatu, minimálně to, co říkali oba naši řečníci. Co vy si o tom myslíte? Zdá se, že i současná vláda pokračuje v tom, co už jste v některých případech nastolila vaše vláda, kdy prošlo několik zákonů, které pak ústavní soud shodil? Tak zaprvé připomenu, že k této situaci vůbec nemuselo dojít, protože my už jsme schválili to zmrazení platů ústavních činitelů. Bohužel Senát to prostě neschválil a tím to celé skončilo, protože už se to nemohlo vrátit, protože to schvalovala předchozí sněmovna a ten legislativní proces se musel dokončit, že by to schválil i Senát a podepsal prezident. Takže senátoři současné pětikoalice to prostě neschválili a teď se hrozně jakoby diví a teďka už to jenom honí zpětně a samozřejmě, že to je legislativně, je ta situace úplně jiná. Ono zmrazit plat od data do budoucna je úplně jiná legislativní záležitost, než vlastně snížit plat, byť de facto je to totéž, a udělat to jakoby retroaktivně. To je první moment. Ten druhý moment, a já jsem o tom dneska mluvil ve sněmovně a navážu na nedělní partii u vás, kdy jeden z hlavních důvodů toho, proč tato vláda má místo 15, 18 ministrů, je, že se tím bude profesionalizovat ten chod té vlády, a v tomto případě nově vzniklý ministr pro legislativu, že bude dbát na to, aby byly legislativně čisté návrhy. To je dokonce v programovém prohlášení. No a teď si vemte, že tento specializovaný ministr na čistotu legislativního procesu na vládě řekne, že tenhle ten zákon pravděpodobně není úplně v souladu s ústavou. Dneska nám to tam přiznal na mikrofon a vláda ho prostě přehlasuje. Takže tato vláda má rekordní počet ministrů, kteří jsou na něco specializováni, ale stejně jim je to úplně jedno, oni ho přihlasují, normálně to mrsknou do poslanecké sněmovny a jede se, jako by se nechumelilo. Takže já si myslím, že tak děkuju za odpověď. Necháme reagovat paní Dekora. Já na to budu reagovat velmi krátce. Prosím, jenom pojďme si ještě připomenout, že stanovisko pana Šalamouna bylo neutrální, nebylo negativní. No ale varoval před určitým varoval, rizikem. Varoval, ale stále neutrální. A já znovu zopakuju, co je dnes na stole. Na jedné straně, na jedné misce vah máme krizi, máme energetickou krizi, máme inflaci a víme, že je nutné šetřit. Na druhé straně máme situaci, kdy v důsledku legislativního procesu, v důsledku postupu, jakým byla jmenována vláda, se ocitáme někdy v půlce ledna. Znamená,
postavit se k tomu podle mě tak, že protože jsme v půlce ledna, tak radši zmrazovat nebudeme. Je podle mě větší alibismus, než přijmout toto riziko, byť nepříjemné, ale tu situaci řešit. Kolik ušetříte ve výsledku tím zmrazením? Nepamatuju si to číslo. Dobře, já na to také rád budu reagovat, protože musím říct, že hnutí SPD tento zákon o zmrazení platů politiků ústavních činitelů mělo ve sněmovně už v minulém volebním období hned na začátku. Samozřejmě ten návrh neprošel. Dále tento návrh byl ve sněmovně i na konci minulého volebního období, kde to shodil Senát, sněmovna to prohlasovala, shodil to Senát, také to neprošlo. A teď, když ta vláda vlastně bude žádat o důvěru, tak si říká přece jenom, nemáme peníze, bereme platy policistům, hasičům, lidem z pečovatelské služby a podobně. Bylo by asi dobré, kdyby, já tvrdím, že to alibisticky, zmrazí na 11 měsíců. My jsme navrhovali na 4 roky, aby to bylo na celé volební období, protože zmrazit si platy na 11 měsíců mi připadá jenom jakési gesto. Nemá to žádný jiný význam. A není to i jeden z problémů české politiky, že si politici vždycky zmrazí platy, ale pak proč by lidé chodili do politiky, když přijdou někam, kde budou brát možná o něco míň a mnozí z nich, než berou v normálním zaměstnání. Jestli to není jenom populistický krok? Ne, určitě ne. Já si myslím, že je to výraz jakési solidarity. Jestli Česká republika nemá peníze, jestliže lidé teď budou řešit doma energetickou krizi, jestliže ve vlastních peněženkách budou hledat peníze na energetiku a politici nebudou mít ani tolik slušnosti, že si zmrazí platy a naopak si je zvýší, tak to si myslím, že je něco katastrofické, něco velmi špatného. Tak, pojďme se podívat ještě k tomu, co koalici v posledních hodinách paradoxně zaměstnává víc než velká politická témata. Pozornost upoutal dosavadní šéf poslanců hnutí STAN Jan Farský, který chce už pozítří zamířit do Spojených států na více než půlroční stipendijní pobyt. Funkci poslance si ale po celou dobu nechá. To není výlet, to je prostě vědecká stáž. Takto zdůvodnil svůj pobyt na univerzitě poslanec hnutí STAN Jan Farský. Na sociálních sítích ale jeho cesta vyvolala negativní ohlasy. Proč se nezdáte mandátu, když ho nemůžete vykonávat? Asi taky pojedu do USA a šéfovi v práci řeknu, že mi má plat nechat. Jan Farský argumentuje tím, že pracovat se dá i na dálku a jeho poslanecký mandát tak neutrpí. Budu oporou mým kolegům a s nimi budu konzultovat věci a budu se dívat do legislativy, to samozřejmě platí. My jsme samozřejmě během toho půl roku připraveni jako klub využívat zkušenosti Jana Farského jako experta. V koaliční smlouvě mezi Piráty a Starosty ale jasně stojí, že poslanec by měl mít svoji funkci jako prioritu a ostatní věci, jak se říká, přesunout na druhou kolej. Skutečně beru třeba práci poslance jako prioritu. Je to poněkud nešťastné. Podle Aleny Schillerové z hnutí ANO si musí Jan Farský tohle zodpovědět sám před vlastními voliči. Předseda SPD Tomio Okamura mluví o podvodu. Neumím si představit, že bych tento závazek, tuto jakousi smlouvu s voliči, tuto jejich důvěru zklamala tím, že bych na půl roku odešla a přestala pracovat. Ho občané zvolili do sněmovny, tak je zcela přímo a bezskrupulózně podvedl. Měl by složit poslanecký mandát. Naopak se studijním pobytem koaličního poslance nemá problém ani premiér Petr Fiala. Činnosti vlády se to nedotýká. Pan poslanec mě osobně ujistil, že u všech důležitých hlasování bude. Jan Farský by měl do Spojených států amerických odletět už tento čtvrtek. Na univerzitě v Oregonu by měl strávit 8 měsíců. Andrea Tajsigová, CNN Prima News. Paní Dekro, já se vrátím opět k vám. Já jenom zdůrazním pro diváky, že my jsme zvali i zástupce hnutí STAN, aby se mohli k celé věci vyjádřit. Zůstala jste tu za vládu sama, takže jste trošku nekomfortní pozici, ale co si o to myslíte? Vy jste už předtím říkala, že nebylo nic příjemného hlasovat pro ten zákon nebo novelu zákona, která zmrazuje platy státním zaměstnancům. A teď je tady druhá věc, která asi taky není úplně komfortní a trošku, když to rozšířím, zastiňuje některá témata, která ve sněmovně se řešila a hlasovala pro ně celá sněmovna, což byla třeba pomoc lidem, které zasáhly ty vysoké ceny energie. Není to trošku škoda? Tak, já jsem teda určitě nešla do politiky s tím a nekandidovala jsem s tím, že budu přijímat jenom příjemná rozhodnutí a řešit jenom příjemné a komfortní situace. Co se týče situace a rozhodnutí pana Farského, samozřejmě nikdo z nás napříč politickým spektrem to nevnímá úplně jako šťastnou situaci z hlediska, řekla, nějaké důvěry v poslanecký mandát a z hlediska obecně naší práce.
Na straně druhé je to rozhodnutí pana Farského. Je to rozhodnutí, které evidentně není přijato, takže by o něm nikoho dopředu neinformoval. Zaslechli jsme zde pana premiéra, který se k tomu vyjádřil, že o tom informován byl. A co se týče a jak dlouho dopředu to věděl? To vůbec nejsem schopná a ani jsem u těch rozhovorů. A vy jste to nevěděli, asi předpokládám. Já jsem to nevěděla, ale ani nebyl důvod, abych to věděla. Já se na to ptám proto... tomu jenom, protože co je pro mě důležité, kdyby to byl poslanec samozřejmě, který je součástí našeho klubu, tak velmi pravděpodobně bych to věděla dříve, protože by to zřejmě bylo řešeno na klubu. To zda to bylo řešeno na klubu STANu nebo respektive v koalici Piráti STAN, to nevím. A domnívám se, že dnes ty otázky, které budou vyplývat z nepřítomnosti pana Farského, bude nutné, aby vyřešil i tento klub a mně v tomto okamžiku nezbývá nic jiného, než důvěřovat, že tomu tak bude. Takže... Já se jenom na to, ptám se na tu časovou souslednost, protože se ukázalo nakonec, že pan Farský musel o tom rozhodnutí, že to stipendium získal vědět od května loňského roku, takže to věděl už před volbami. Což nevyznívá příliš šťastně, minimálně před voliči to utajil. Určitě ta situace není šťastná, to já budu opakovat ještě jednou. Na straně druhé, já vnímám, že i pro pana Farského to nemusí být úplně jednoduché. Prosím, řekněme si, že to není jenom tak nějaké stipendium, je to přece jenom stipendium Fulbrightovy komise. Dá se na to nahlížet i tak, a teď malinko pomohu zde nepřítomným kolegům ze STANu a Pirátů, že to znamená, že máme natolik kvalitního poslance v našich koaličních řadách, že toto stipendium získal a budeme doufat, že za půl roku se vrátí a zásadním způsobem pomůže řešit aktuální témata. Tak, pane Nachere, poprosím vás o reakci, co vy říkáte kroku Jana Farského a co si o to myslíte? Já upřímně nevím, kudy začít. Abych kolegyni z ODS, kterou tímto zdravím do studia, jako nabídla, si představí situaci, že by tohleto se stalo poslanci, ano, v době, kdyby vládlo. No tak to už byste svolávali mimořádnou schůzi v momentě, kdyby takový poslanec se nechtěl vzdát mandátu. Mně to přijde úplně neuvěřitelné. Ne, vlastně všechno je tady je všechno špatně, kromě toho, že mu to přeju, gratuluju, tak všechno ostatní se jaksi nepovedlo. On to oznámil veřejnosti, já nevím, komu to oznámil dřív, ale dneska přitom to věděl evidentně před volbama. On oznámil, že jde o 6 měsíců, přitom se ukazuje, že jde o 8 měsíců, že to není jenom půl roku. Teďka další věc. On oznámil, že bude na hlasování jako jezdit zpátky, lítat. Takže my tady lidem říkáme pomalu, aby od roku 2023 netopili dřevem v krbu. V centru Prahy se dělají různé uzávěry, aby tam jezdili cyklisti a ne lidi s autama kvůli uhlíkové stopě. A potom poslanec za STAN, který tuhle zelenou politiku vedle Pirátů nejvíc tlačí, tak bude jako lítat sem a tam kvůli jednotlivým hlasováním. Prostě mně by přišlo fér, v momentě, kdy tohle co takhle je, tak se prostě vzdá mandátu, dovzdělá se, vrátí se, za 10 měsíců jsou tady komunální volby, tak může jako úspěšný absolvent kandidovat někam, ale tohle to mně přijde jakoby snižování důvěry v poslaneckou sněmovnu a řekněme zjednodušování té práce poslance jenom na hlasování. No tak já taky někam pojedu na půl roku a budu se a řeknu Aleně Schillerové, že se sem budu vracet jenom na klíčová hlasování ve třetím čtení. No já nevím, jo, tohle to opravdu je nehajitelné. Já tomu jako fakt nerozumím. A to, že to věděl už před volbami, tak to tomu dává ještě úplně jiný rozměr, než když se to dozvěděl a byl dobře vybrán a získal tu stipendium. Tak děkuju za odpověď. Pane Fialo, není, já navážu na to, co říkal pan Nachr, není největší problém v tom, že Jan Farský a v podstatě i Petr Fiala to říkal v té reportáži, říká, vzkazuje, že bude jezdit na ta nejdůležitější hlasování. Ono to trošku působí, jako kdybyste tam ve sněmovně nic nedělali a stačilo tam přijet jednou za 3-4 měsíce. Já myslím, že tato prohlášení jak premiéra, tak pana Farského jsou velmi nešťastná a narušují důvěru lidí v politiky, v politiku, v poslaneckou sněmovnu a je to pro nás všechny, je to špatně, protože práce poslance je full time job, je to prostě 24 hodin denně. Sedíme tady 10 hodin večer, setkáváme se s občany, pracujeme ve výborech, jezdíme na různá setkání do firem.
snažíme se řešit každodenní problémy občanů. A to není, takže práce poslanecké sněmovně není jenom hlasování, je to prostě daleko víc práce a já si myslím, že tato situace má velmi jednoduché řešení. Ať se pan Farský vzdá mandátu a může jet kam chce. To je jediná přijatelná varianta, s kterou může přijít a říct ano, já tam jedu, chci se vzdělávat, vzdávám se mandátu a je to čestné a sportovní a prostě myslím si, že by mu každému popřeje tu cestu, aby si to užil a aby se vzdělával. Já ještě doplním jednu větu, co je pro mě vůbec nepochopitelné, že on s tím seznámil pana předsedu STANu Rakušana, pana premiéra Fialu a oba dva s tím souhlasí. To znamená, že oba dva souhlasí, že se takhle může vykonávat poslanecký mandát, oba dva souhlasí, že se může porušovat koaliční smlouva, kterou si sami sepsali. A já začínám mít pochybnosti vůbec o věrohodnosti lidí ve vládě. Paní Dekorová, chcete na to ještě reagovat? Určitě. Já vlastně souhlasím s tím, co tady řekl jak pan kolega Nacher, kteréhož to taktéž zdravím, tak souhlasím i s vámi. I pro mě je důležité, aby poslanecká práce nebyla vnímána jenom jako, že jsme tam ty cvičené opice, které chodí hlasovat. Tak to není. Je to mnohem širší. To znamená, v tomto souhlasím s tím, že to prohlášení nebylo šťastné. Na straně druhé, tak jak to tady vyznívá, a já chápu, že je to práce opozice, že a souhlasím s tím, že zřejmě bychom taktéž nereagovali jako nějak zvlášť kladně a já se nechci stavět do role obhájce pana Farského, že ta situace je dobře. Ale taky tady nechci být v pozici a stejně tak předpokládám vláda a pan premiér v pozici, kde my budeme dávat někomu nějaká ultimáta a říkat panu Farskému, jakým způsobem se má zachovat. Každý z nás už v okamžiku, kdy jsme kandidovali, tak neseme tu svoji politickou odpovědnost. Samozřejmě následně vláda nese mnohem širší politickou odpovědnost. Pro nás, jakožto pro koaliční stranu, bude nyní velmi důležité, abychom si nadále zachovali tu většinu, pokud budeme mít ohlas méně, vzhledem k tomu, že tady pan Farský nebude. Ale říkat někomu ultimáta a říkat mu, teď musíš se svého mandátu vzdát, on nás víceméně seznámil s tím rozhodnutím a já ho tak beru. Tak, já vám děkuju. A je tady ještě jedno téma, které hýbe politikou. Předsedkyně poslanecké sněmovny Markéta Pekarová Adamová se v poslední době poměrně ostře vyjadřuje na sociálních sítích k zahraničním tématům. Mnozí její oponenti to nepovažují jemně řečeno za šťastné. Takhle to dnes na CNN Prima News komentoval její předchůdce v čele sněmovny Radek Vondráček. Třeba ta zahraniční politika, když jsem já byl předsedou, tak tvořila až 50% vůbec práce předsedy. A tam mě teda paní předsedkyně momentálně velmi zklamala. Předseda poslanecké sněmovny opravdu reprezentuje těch 200. A zvlášť na tom mezinárodním poli by si toho měl být vědom a tak se chovat. A měl by se také chovat souhladu s vládní politikou a chtělo by to nějaký hlubší vhled a nejenom něco střílet na sociálních sítích. A není to poprvé, co něco takového paní předsedkyně udělala na sociálních sítích. Prostě vystupuje jako předsedkyně strany, ona je, ani proti tomu, ale už opravdu měla se začít chovat jako předsedkyně sněmovny a všech 200 poslanců. Já začnu u vás, pane Nachere, co vy si myslíte o slovech Markéty Pekarové Adamové? Slyšeli jsme Radka Vondráčka, což je váš stranický kolega, bývalý předseda sněmovny. Myslíte si, že jde skutečně o tak vážnou věc, protože z hlediska toho názorového asi Markéta Pekarová Adamová říkala to, co říkala i v minulosti. To možná říkala, ale říkala to v pozici předsedkyně TOP 09. A tady je to zase o tom umět převzít tu zodpovědnost a když tu zodpovědnost mám i nějakou jinou roli, tak se zhostit té role. Ona je předsedkyně poslanecké sněmovny a reprezentuje celou tu sněmovnu. To znamená, ta její slova potom to vypadá, že to je názor celé sněmovny. Nikoliv jako předsedkyně TOP 09. Takže pokud by takovéto prohlášení i nadále sdělovala, no tak ať si vybere tu roli předsedkyně TOP 09 a pak samozřejmě já budu první, kdo by jí hájil, kdyby někdo chtěl zakazovat říkat ty věci, jakkoliv třeba s nima nemusím souhlasit. Ale v momentě, kdy ona reprezentuje sněmovnu a reprezentuje nás 200 poslanců, no tak by tam do toho přímo tu stranickou politiku a svůj stranický názor plést neměla. A já si myslím, že to je celkem očividný, že každý to přece jasně vnímá, že ta role je úplně jiná. A já mám pocit, že to, co teďka ty poslední ty tři témata, ty poslední dva dny, krásně ukázaly to, že vlastně
tu změnu, kterou tato vláda slibovala, a já bych ji rád za něco ocenil, a možná, že do konce tohoto pořadu si na něco vzpomenu, třeba z programového prohlášení, které je teďka studii, tak tady krásně vidíme, jaké to má limity, tyhle ty sliby, kde vlastně oni mají o 3 ministry navíc, ty ministry nové neposlouchají, tak to už jsme, pane Nachre, to už jsme probrali. Pojď, zůstaňme, už se nezbývá tolik času, zůstaňme u tématu. Paní Dekroa, co si myslíte o slovech Markéty Pekarové Adamové? Myslíte si také opět to samé, co říká Patrik Nachr? Ptám se na to proto, že ona, a aby jsme divákům taky přiblížili, o čem je řeč, ona mimo jiné, těch věcí je víc, ale vytkla maďarskému premiéru Viktoru Orbánovi, že schvaluje útok na demonstranty v Kazachstánu a podpořil kazachského prezidenta Tokájeva. Přičemž šéf Evropské rady Charles Michel taky jednal s prezidentem Tokájevem a rovněž mu vyjádřil soustrast nebo mu kondoloval kvůli těm mrtvým demonstrantům. Neunáhlila se předsedkyně sněmovny trošku ve svém vyjádření? Já vám odpovím malinko ze široka. Zase tolik času nemáme. Jsme v situaci, prosím. Zítra nás čeká schvalování důvěry vlády. Situace v zemi je taková, jaká je. A dnes je to druhé téma, kdy budeme někoho kádrovat. To přece mně nenáleží. Prosím, pokud paní předsedkyně... Ale je to zástupkyně vaší vlády. Je to zástupkyně, je to předsedkyně sněmovny. Je to předsedkyně poslanecké sněmovny. Bohužel. Pokud ona se tak vyjádřila, opětovně zřejmě měla potřebu se tak vyjádřit. A spíš, Já předpokládám, že si o tom něco myslíte. Já si nedokážu představit a byla bych ráda, kdyby třeba i pan Nacher se k tomu, jako to, ten svůj názor rozvedl, jakým způsobem se může Markéta Pekarová Adamová vyjadřovat své názory a současně je odlišovat od toho, že je předsedkyně sněmovny. Ano, nepochybně dnes vyjadřuje jakýsi širší názor a rozumím tomu, že ty její názory mohou být vnímány jako vyjádření celé poslanecké sněmovny a určitě je to zase na diskuzi nějakou koaliční. A co jsme si to o těch výrocích? Já říkám, já je nechci kádrovat. Mě nepřísluší. A něco si o nich myslíte? Nemyslíte nic dobrého. Ne, to není o tom, že bych si nemyslela něco dobrého. Já jsem spíš mnohem konzervativnější v těch postojích a mnohem opatrnější. A velmi vítám postoj celé vlády, která je, co se týče té komunikace, střídma. Mě to opravdu jako těší, dělá mi to jakoby dobře, dělá mi to dobře morálně. Myslím si, že je fajn, že nemusíme všechno komentovat. Dnes je situace v Kazachstánu taková, že nemáme všechny informace. To znamená, já osobně jsem hodně přemýšlela, jaký na to mám dnes názor. To znamená, ale nedokážu, prosím, dejme tomu ten čas, jestli její vyjádření bylo správné nebo špatné, dnes já neumím posoudit. Pane Fiala, no, poslední odpověď. Já myslím, že je to katastrofa, protože podle mého názoru se od paní Pekarové jednalo o bezprecedentní nepřátelský útok na představitele jiného státu. My nemáme bližší partnery, než je Polsko, Maďarsko a Slovensko. A neznamená, že ho nemůže ale kritizovat. No dobře, ale ta kritika neměla žádný důvod, žádnou prostě extra věc. Orbán neudělal to, že vyjádřil podporu Tokájevovi. Na to mně nepřijde nic zvláštního, a já vám řeknu proč, protože jsem si nastudoval informace o Kazachstánu, kde šlo o to, že přijeli auta, vyskákali žoldnéři z toho, a kazachstánským policistům řezali hlavy. Byli to žoldnéři Islámského státu. A jestliže Tokájev řekl ano, s těma prostě se nedomluvíme a žádná diplomacie nemá šanci, tak to ale ne všechno byli žoldnéři Islámského státu. Byly to skupiny lidí, kteří se přimíchali k těm protestům, které začaly kvůli úplně něčemu jinému. Takže jestli tam zemřela spousta nevinných lidí. Jestli tam došlo k zabití 18 policistů, tak chápu, a tím, že jim byly sťaty hlavy, tak ne všem teda, tak chápu, že prostě tam diplomacie asi nemá místo. Tak, já vám všem děkuji za rozhovor a přeji hezký večer. Já vám taky děkuji. Děkuji. Shledanou. Pěkný večer. My za chvíli budeme v 360 pokračovat slíbeným tématem. Takhle to dnes vypadalo před věznicí v Brně, kde si David Rád odpykal polovinu 7letého trestu kvůli korupci. Případ bývalého hejtmana za pár minut okomentujeme s řadou zajímavých hostů. Sledujte nás.
kdybych jenom dostal šanci. Já bych jim ukázal, co dovede sedlčanský hermelín na grilu. A co teprve v troubě. Neprasknu, ani když mi pořádně zatopíte. Kůrku mám totiž pevnou jako žádný jiný. Dejte mě na pánev a během pár minut máte perfektní večer. Tak co se mnou uděláš? Sedlčanský dokáže víc, než si myslíte. Díky pevné kůrce si můžete svůj oblíbený hermelín dopřát i v teplé kuchyni. Sedlčanský. Objevte jeho potenciál. Vše věde poraď. Měl být do světa, ale už rok leží za pecí. A pomaže na vleky. Na brigádu. Nepůjde pěšky, ale pořídí si běžky. V našem kraji vám nejlépe poradí vyhledávání od Seznamu. Seznam, najdu tam, co neznám. Mějte všechny odpovědi pod palcem. Stáhněte si do mobilu aplikaci Seznam.cz. Tento týden v Kauflandu potěšíme i Míšu. Nejenom pro ní jsme společně s Lintel Baby připravili dětské vlhčené ubrousky 80 kusů, sleva 40% za 23,90. Kaufland. Chytrý investor nechodí jen v kravatě. Chytrý investor už dávno nesedí celý den v kanclu. A taky ví, že jsou důležitější věci než grafy a čísla. Chytrý investor má totiž Portu. Zhodnocujte své peníze chytře. S Portu. O vše se postaráme a vy si tak můžete v klidu užívat své výnosy. Portu. Lepší místo pro peníze. Zdravá pauza plná chuti a energie pro všechno, co děláte. Ochutnejte zdravé ovesné kaše s vysokým podílem ovesných vloček a vlákniny nebo lehce stravitelné rýžové kaše bez lepku. Od doktora Edkra. Ahoj, já jsem Rixo. Víte, jak si nejrychleji srovnáte to nejlevnější povinné ručení a nejvýhodnější havarijní pojištění? Jedině se srovnávačem Rixo.cz. Stačí, když si pamatujete svou SPZ-ku a technické údaje o vozidle se vyplní za vás. Pak už jen pár informací o vás kvůli bonusům a je to. Vezmu si tohle, to mi sedí. Srovnejte si rychle a jednoduše nejvýhodnější pojištění vozidel. Rixo.cz. Nejrychlejší cesta k nejvýhodnějšímu autopojištění. Šetřete na ceně, ne na kvalitě. Nyní v Bille Lindt čokoláda za 49,90 a Clever mléko jen za 10,90. Bille, přesně podle mého gusta. Mutu, životní pojištění, které platí. Pořiďte si na mutumutu.cz životní pojištění do konce ledna a získejte 5000 na chytré hodinky. Podporuj svůj imunitní systém s Actimelem, který je bohatý na vitamin D, obsahuje vitamin B6 a 20 miliard probiotik. Actimel, stay strong. Sáhni po extra dávce vitamínu C a podpoř svůj imunitní systém ještě víc. Kuchyň plánovat. Tak se dívej. Výchrka, dekor. Vyber si. Deska. Kterou jen chceš. Úchytky. Prosím. Spotřebiče. Všechny jsou tady. Plánování. Jasně, jsme přece v Mebelixu. Kuchyň dle přání nyní se slevou až 50%. Mebelix, trendový nábytek pro váš domov. Vypadávání vlasů? Naši experti ve Švýcarsku vyvinuli Revalit, specialistu v boji proti vypadávání vlasů. Obsahuje Redensil, který obnovuje jejich růst. Až 28 000 nových vlasů po 3 měsících. Kombinujte s Revalit Hair Complex pro vnitřní podporu růstu vlasů. Zakoupíte pouze v lékárnách. Z nabídky akčního letáku lékáren Dr. Max vybíráme. Coldrex horký nápoj citron. Uleví rychle od příznaků chřipky a nachlazení za 149 korun. Naturevia Vitamin D3 Effect. Podpořte imunitu celé vaší rodiny za 129 korun. Hedemax. Pro léčbu produktivního kašle. Pomáhá uvolnit hlen a usnadňuje vykašlávání. A navíc s klientskou kartou Dr. Max všechny inzulíny bez doplatku. Padá vám internet, když je venku špatné počasí? Vyměňte nestabilní bezdrátové připojení za nový O2 internet s nejmodernější technologií 5G. Více na O2.cz. O2. Pozor, kuchařky a kuchaříci. U Zemana tento týden vepřová plec na chutný ovar či guláš 1 kg za akčních 49,90 a voňavá uzená krkovička 1 kg za výtečných 99 korun. Své tradiční řeznictví Zeman maso uzeniny a další akce najdete na prodejny zeman.cz. Make-up nebo sérum? Obojí.
Nové Trumeč tonující sérum s kyselinou hyaluronovou. Pečuje o pleť jako sérum a sjednocuje ji jako make-up. Validováno dermatology. Nové Trumeč tonující sérum od L'Oréal Paris. My za to stojíme. Nejsi nějaký divnej. Ty víš, že jsme byli celý dva roky furt na zahradě. No a co? Já taky. A o to jde. Všechno už tam potřebuju obnovit. Od sekačky až po bazén. To já taky. Teď, když nikde nic nemají, podívej na tu cenovou hrůzu. Dík těm, který si navezli všechno zboží už v létě a za starý ceny. A to je kdo? Ten největší. Mountfield. V létě 1000 kamionů zboží za starý ceny. Dávají minimálně 50% slevy. Na všechno. I 60. Fakt? No jasán, třeba všechna elektrokola se slevou 50%. Jak to dělaj? Teď jsem ti to teď řekl. Nakupovali v létě za starý ceny. Podívej! Veškerý nábytek se slevou 54%. Povánoční výprodej na všechno. Slevy 50% a více. Mountfield. Ještě jednou dobrý večer, pokračuje 360. David Rád opustil věznici a odpoledne předstoupil před novináře. Řekl, že trest kvůli korupci respektuje a vyloučil návrat do politiky. Rád ve vězení strávil 3,5 roku, zbývá mu také doplatit 5 milionů korun. Ale dáte nějaké vyjádření? Po 3,5 letech opouští David Rád brněnský kriminál. Zhruba 2 hodiny potom, kdy z krajského soudu přišel příkaz k jeho propuštění. Soud o stížnosti pravomocně rozhodl už v 9 hodin ráno. Jednání ale bylo neveřejné a takzvaně od stolu. Přítomen tak nebyl ani Rád, ani jeho advokát nebo žalobkyně. Odvolací senát krajského soudu nakonec Rátovi vyhověl. Rozhodnutí ale nechtěl nijak komentovat. Příkaz k propuštění bývalého vrcholového politika okamžitě přilákal k brněnské věznici Rátovi příznivce. Vím od známých, kteří s ním pracují jakoby lékaři, že byl vzornej prostě a spíš řeší problémy, jak to bude, když teď odejde, jak si budou muset po něm rozdělit služby. No, sestřičky se předhánili, která s ním bude ve službě. Ale tak jako odseděl si svý, tak ať to tady trošku pohne teďka, ne? S těma, kteří třeba za to opravdu mohou taky, takže on si poradí. David Rád vyšel z věznice v 11:30. Před branou na něj čekali 2 desítky novinářů. Právě ty zaměstnanci věznice vykazují co nejdál od vchodu, aby umožnili Rátovi pohodlně nasednout do modré dodávky bez toho, že by musel na něco odpovídat. Teď budeme se o tom bavit, jo? Všichni za tu žlutou čáru. Bylo vidět na jeho úsměvu, že je šťastný, že je rád. Rád na zadním sedadle ukazuje řidiči, že je připraven k odjezdu. Ještě před polednem opouští Brno a po D1 míří do Prahy za svým advokátem. Jakub Nakládal a Hedvika Kropáčková, CNN Prima News. CNN Prima News s Davidem Rátem odpoledne mluvila. Podívejte se na rozhovor, ve kterém prozradil, co teď bude dělat a jak poslední roky svého života vnímá. Je možnost, že byste ještě někdy po nějaké politické funkci toužil, že byste o ní usiloval. Dal jste se slyšet, že ne, ale přece jenom. Dobrý den, určitě ne. Já myslím, že to stačilo. A vaše první myšlenky, když jste vylezl v tom Brně Bohunicích z toho vězení a rozhlídl se a měl jste nad sebou tu volnou oblohu? Tak já jsem viděl hlavně obrovský houf novinářů a říkal jsem si Ježíš Maria. A dál? No, pak jsem nasedl do auta a říkal jsem si proboha, co se stalo, že je tam tolik lidí. Jako chápu, že třeba jsem byl mediálně známý, ale zase nevím, jestli si zasloužím takovou pozornost. Dějou se, myslím, důležitější věci. K tomu se možná ještě dostaneme, pokud bude čas, ale chtěl jsem se zeptat na tohle. Podle vašich slov jedni z prvních lidí, se kterými jste chtěl mluvit, měli být vaše děti. Povedlo se vám to? A co jste řekli vy jim a co řekli oni vám, jestli můžu být tak zvědav? Tak to se ještě necháváme, protože přece jenom ten mediální zájem nás všechny tak zaskočil, že jsme se ještě neviděli. Takže jsem hovořil se svojí manželkou a byl jsem víceméně v práci si zařídit věci, abych mohl v co nejbližší době začít pracovat. Prozraďte, jaká bude vaše pracovní náplň? Už ne politická, takže budete lékař? Kde budete léčit? Co budete léčit?
tak budu pokračovat ve své lékařské praxi, především asi tady v Hostivici, ale současně i dneska jsem se domlouval v té brněnské věznici, že bych tam i na část úvazku pokračoval, protože mají zájem o tom, abych tam dál pracoval. Takže minimálně v příštích několika měsících budu dojíždět ještě na část úvazku na pár dní v týdnu do Brna. Prezident Svazu pacientů České republiky Luboš Oleár podal žádost za vaše předčasné propuštění s tím, že byste mohl pro jejich svaz pracovat jako jakýsi pacientský ombudsman. Už o tom s vámi mluvil a jak se vám tahle nabídka nebo tahle možnost zamlouvá? Tak já si samozřejmě velice vážím toho, že oni se nabídli, dali za mě záruky, podali za mě žádost, takže toho já si velmi vážím a i líbí se mi ta myšlenka toho pacientského ochránce práv. Myslím si, že určitě spoustě lidí bych dokázal nějakou minimálně radou pomoci řešit jejich situaci a vím, že svaz pacientů prostě je, řekněme, v zájmu pacientů, že se na něj obrací o radu, takže doufám, že bych dokázal a jsem připravený jim pomoct a radit jim nějakým způsobem, jak vyřešit jejich svízelné situace. Takže jsme domluveni na té spolupráci a já doufám, že v nejbližší době se taky rozběhne. Hovoříme o práci, o nějakých dalších výhledech, ale na co jste se vy osobně nejvíc těšil, až vstoupíte opětovně na svobodu a budete volný? Já jsem o tom ani, představte si, takto úplně neuvažoval. Samozřejmě jsem se nejvíc těšil asi na svoje děti, že jo? Protože tím asi v tom vězení trpíte nejvíc. To znamená, že nemůžete být v kontaktu s lidmi, s kterými byste chtěl být v kontaktu. A samozřejmě vidíte, že jejich problémy nemůžete pomáhat řešit, což vás samozřejmě taky trochu deptá, protože když nemůžete nejbližším pomáhat, tak vás to vnitřně samozřejmě nějakým způsobem prostě drtí. A takže na to se asi těším nejvíc, že snad budu, doufám, nějakou oporou i pro své děti. Bývalí ministři ve vládě Jiřího Paroubka, Cyril Svoboda a Zdeněk Škromach. Vládní kolegové Davide Ráta z časů, kdy byl ministrem zdravotnictví. Dobrý večer oběma. Dobrý večer. Dobrý večer z Moravy. Začnu, pane Škromachu, u vás. Jak na vás David Rád působí? Vy ho znáte ještě z vrcholné politiky. Myslíte si, že ho vězení změnilo? Z toho, co jsem měl možnost vidět, tak zdá se, že je tam více pokory a více takového toho poučení, že člověk není středem světa, že prostě musí ten život brát trošku reálně. David byl vždycky velký rváč, ať už za Jirky Paroubka, tak za Slávka Sobotky, tak to vždycky byl takový ten zlý muž. A je vidět, že zřejmě ta zkušenost toho vězení tam zdá se ten vliv nějaký měla, že došlo k jakémusi uklidnění a takovému, řekněme, takové větší pokoře. Pane Svobodo, vy jste byl tehdy u křesťanských demokratů, zastupoval jste křesťanské demokraty ve vládě. Působí na vás David Rád stejně, že skutečně ve vězení, bude to znít možná trošku zvláštně, ale našel pokoru? Myslíte si, že ten trest byl adekvátní pro to, aby napravil ty své hříchy nebo ten trestný čin, kterého se dopustil? No, on prošel jedinečnou zkušeností a to je zkušeností vězení. Já to znám z důvodu toho, že chodím, často jsem chodil do vězení, navštěvoval jsem vězně, kteří nemají styk s rodinou, takže vnímám to tak, že to prostředí samozřejmě vás poučí. Poučí vás zkušenost a určitě David Rád se už nikdy nechce do podobné situace dostat. Takže já nevím, jestli to je pokora nebo není, ale je to zkušenost, která vám velí, že se máte chovat jinak, abyste už nikdy se do situace odsouzení nedostal. Pane Škromachu, zastavme se u toho, jaký byl David Rád. Přece jenom byl za to možná nejviditelnější v některých časech tvář sociální demokracie. Byl takový, jak působil navenek jako agresivní, výborný rétor, velmi dynamický. Byl takový i dovnitř strany, že skutečně si dokázal sjednat pořádek, dokázal nadchnout ty straníky i uvnitř sociální demokracie? Určitě ano. Já jsem měl možnost právě i v době, kdy ho
prezident tenkrát Václav Klaus nechtěl jmenovat ministrem, tak vlastně jsem byl několik týdnů i ministrem zdravotnictví, on byl jakoby můj náměstek, ale ty střety uvnitř strany byly výrazné. Já si pamatuju, když byla volba Slávka Sobotky předsedou, tak David byl v jeho týmu a tenkrát jsme se na sále dokonce drželi pod krkem a bylo to hodně, hodně divoké a myslím, že i další takové jeho příhody z toho nejenom retorické, ale i přímo toho fyzického kontaktu víc, určitě pamatuje i více lidí i z těch politických oponentů. Pane Svobodo, David Rath jako koaliční partner, člověk, který s vámi seděl na vládě, vy jste byl ministr zahraničí, on byl ministr zdravotnictví, dostali jste se do konfliktu, na který třeba si vzpomenete nebo vzpomínáte, a nebo dostali se někteří vaši kolegové do nějakého závažného konfliktu, nebo naopak se objevila situace, kdy vám David Rath pomohl? Tak já jsem se s ním dostal spíše do konfliktu, protože on byl člověk, který šel naprosto jasně a tvrdě za svým cílem. Pamatuju, že jsem po něm jednou chtěla by si vyřešila otázka jednoho hospice ve Středočeském kraji, kde hospic dostal peníze ještě za předchozího hejtmana Bendla, potom se to změnilo a zjistil jsem, že když za ním přijdu a řeknu, že by se mělo respektovat to, co udělal předchozí zastupitelstvo nebo respektive předchozí rada, tak jsem zjistil, že to vůbec nejde. Zkrátka on šel jako naprosto jasně za svým cílem a to bylo samozřejmě i to, že byl tehdy, když ne nejviditelnější, tak jednou z nejviditelnějších tváří sociální demokracie. Jinak já ho vnímal jako velmi schopného politika, jako rétor byl někdy příliš agresivní a dokonce vyvolával a bavilo ho vytvářet konflikty, a to konflikty, které byly někdy velmi osobní. Na můj vkus byly příliš osobní a to byl jeho styl. A myslím, že právě zkušenost vězení vede tomu, že tento styl změní. Možná bude ombudsmanem svazu pacientů, což už je zase nějaká platforma, jak oslovat veřejnost. To asi mu zůstane, ale jaký bude, to uvidíme do budoucna. Pane Škromachu, když byl David Rath zatčen, co se dělo uvnitř sociální demokracie? Protože ta zpráva byla poměrně šokující, přestože David Rath byl velmi svéráznou postavou české politiky, ale přece jenom to bylo něco, co jsme do té doby neviděli. Určitě to bylo zděšení, protože samozřejmě to mělo dopad i na vnímání sociální demokracie, ale myslím, že nakonec sociální demokracie tenkrát to zvládla. Ten předseda Slávek Sobotka se jasně postavil v této věci a pokud vezmeme i ten přístup, řekněme kdysi, co říkával Miloš Zeman, padni komu padni, tak nakonec i to má svůj význam, protože každý může udělat chybu, někdo má pocit, že už přerostl a že na něj nikdo nemá, takže se ukázalo, že každý je prostě zodpovědný za to, co dělá a nikdo není nedotknutelný a myslím si, že je to i určitě takové memento pro politiky teď i ze současné doby, i ti, kteří přišli po něm, že zkrátka dobře, nikdo si nemůže v politice dovolit všechno, co by sám chtěl. Je to lákavé a myslím, že David sám to na sobě pocítil, že prostě nemůže dělat úplně všechno a že ta nedotknutelnost prostě ani v politice nefunguje. Takže z tohoto pohledu se s tím asi sociální demokracie vyrovná, protože se ukázalo, že ano, chybu může udělat, ale za chybu přichází trest a ten trest přišel a je vidět, že tady tak, jak David Rath i teď vystupuje, že vypadá, že snad si z toho vzal poučení. Pane Svobodo, na vás působila ta zpráva jak, když byl David Rath zatčen? Tak pro mě to bylo takové překvapení. Já tedy na rozdíl od Zdeňka to nenazývám chybou, ale trestným činem. Já bychom to nazývali pravými jmény. On byl dopaden krátce poté, co přijal úplatek, a to ve výši 7 milionů korun, takže to byl evidentně trestný čin. Takže pro mě to překvapení bylo, ale na druhé straně
je to varování pro všechny, že ne, že se nemají dělat chyby. Chyby to může dělat kdekdo, ale že se nemá páchat trestná činnost. To znamená, že se nemají brát úplatky, nabízet úplatky, že se potom může stát, že člověk je dopaden na správně. Spravnost by měla vést tomu, aby každý, kdo bere úplatky nebo nabízí, aby skončil ve vězení. No a to doufejme v České republice platí, když samozřejmě nikdy ne 100%, protože to se nikdy nepodaří 100%. Pane Škromachu, není přece jenom pravda některých kritiků, že ten celý proces s Davidem Rátem trval velmi dlouho. A když se podíváme na všechny politické kauzy, hodně se mluvilo o korupci v politice a nakonec David Rát je v podstatě tím nejviditelnějším symbolem člověka, který byl odsouzen za korupci v politice a nikoho takto významného jsme později už neviděli. Nezůstává tady přece jenom nějaká pachuť z toho dlouhého soudu a z toho, že řada kauz jiných, což samozřejmě i v pořádku, ti lidé byli uznáni nevinní, ale řada těch kauz prostě nebyla dotažena do toho konce, který třeba na začátku státní zástupci slibovali. Určitě myslím, že to dlouhé jednání v těch procesech je špatně, protože tak, jak jste nakonec řekl, tak jsou i politici, víc třeba paní Jourová, současná vlastně eurokomisařka, která byla několik měsíců ve vazbě a byla trestně stíhaná a mediální všech se odehrávalo kolem. A vlastně i když potom třeba ten člověk odškodněn je shledán jako nevinný, tak je to problém. Takže tady z tohoto hlediska, obzvláště u politiků, kteří jsou mediálně známí, je to komplikované. David Rath je asi takový hodně viditelný, hodně slyšitelný, ale není to jediný významný politik, který byl pravomocně odsouzen a který prošel vlastně vězením. Takže ta spravedlnost funguje, ale a tak, jak jste to řekl, i na můj vkus to trvá všechno příliš dlouho a potom samozřejmě i ta spravedlnost už pak nemá ten dopad, jako když to proběhne během kratší doby. Určitě naše orgány v činné v trestním řízení soudy by měly fungovat daleko rychleji a efektivněji. Pane Svobodo, podobná otázka na vás. Jenom doplním, pan Škromach mluvil o Věře Jourové, která byla nespravedlivě ve vazbě, byla nakonec očištěna, dnes je eurokomisařkou. Já připomenu Vlastu Parkanovou, bývalou ministryni obrany, které skutečně to stíhání zničilo život, minimálně zdravotně jí silně a psychicky poznamenalo. Ten soud s Davidem Rátem trval dlouho, nakonec byl dotažen až do toho rozsudku. David Rát si ten trest skutečně odpykal, nebo alespoň zatím dostal podmínku. Není něco špatně v tomto případě? Tak byli odsouzeni ještě jiní, jestli vzpomínám třeba poslanec Pekárek, také byl odsouzen na soupl výkon trestu odnětí svobody, ale samozřejmě, že je-li řízení proti takto viditelné osobě, tak to budí pozornost a lidé se na to dělají názor a samozřejmě, že jsou někteří, kteří toho souzeného odsoudí rovnou, protože s ním nesouhlasí nebo jsou z protivného tábora, jiní zase stojí při něm, protože patří podporovatelům třeba i jeho politické strany. Takže není divu, že u veřejných osob, jako jsou ministři, poslanci, ten spor má mediální dopad. Tam je líto, s čím prošla Vlasta Parkanová, ale to už je úděl politiky. Byla ministryní obrany a proces proběhl, ačkoliv je mi to líto, tak zkrátka to jinak nejde, protože když jste minister, tak zkrátka váš proces je vidět a je slyšet a mluví se o něm a diskutuje se, nedá se nic dělat. Tak já vám oběma moc krát děkuji za rozhovor a přeji hezký večer. Děkuji za pozvání. Díky, hezký večer z Moravy. Děje se toho ovšem ještě mnohem víc. Teď je čas na rychlé zprávy, se kterými dnes přichází můj kolega Petr Převrátil. Petře, co máš pro diváky? Ahoj a dobrý večer přeji. Hezký večer, Michale. Podíváme se například do Prahy na Malostranské náměstí, kde se dnes demonstrovalo proti vládním koronavirovým opatřením. A také například uslyšíte, na čem se shodl Petr Fiala se svým slovenským protějškem na své první zahraniční návštěvě. Tak pojďme na to.
Na pražském Malostranském náměstí se odpoledne sešly stovky odpůrců vládních protikovidových opatření, i těch, kteří nesouhlasí s povinným očkováním vybraných profesí a lidí nad 60 let. Součástí demonstrace byl i happening studentů proti ministru zdravotnictví Vlastimilu Válkovi, při kterém se svlékli do půl těla. Akci pořádala iniciativa Chcípl pes. Premiér Petr Fiala dnes vyrazil na svoji první zahraniční cestu. Podle tradice zamířil na Slovensko, kde ho přivítal premiér Eduard Heger. Dohodli se na společném jednání vlád obou zemí i na tom, že budou v Evropě postupovat společně třeba v tématu Green Dealu. Fialu přijala i prezidentka Zuzana Čaputová. Český premiér proti zvyklostem neletěl na Slovensko letadlem z Prahy jako zbytek vládní delegace, ale vyrazil ráno autem z Brna. V podvečer se už speciálním Airbusem vrátil do Prahy. Jsme zjistili, že na řadu věcí máme společnou pozici. Naší snahou je, aby ten cíl dosáhnout uhlíkové neutrality nebyl na úkor našich občanů, abychom zabránil energetické chudobě. Kvůli pandemii jsme posledné dva roky to neboli schopní, ale som rád, že práve tento rok sme sa dohodli, že by sme na prelome apríla a mája pokračovali v tejto tradícii a tým pádom mali aj spoločné zasadnutie vlád. Předsedou poslaneckého klubu STAN se stal Josef Cogan. Dlouholetý starosta města Nová Paka tak nahradí dosavadního šéfa Jana Farského. Ten se funkce vzdal kvůli stáži na univerzitě v americkém Oregonu. Poslanecký mandát si ale ponechá s tím, že plat bude posílat neziskovým organizacím. Seznam zkrachovalých dodavatelů energií se rozšiřuje. Dnes se k nim přidala frýdecko-místecká společnost Lumius se zhruba 15 stovkami zákazníků. Celkem o dodavatele v posledních měsících přišel skoro milion lidí. A ministr průmyslu a obchodu chce mít do 14 dní na stole řešení, třeba tvrdší regulaci. Jak zabránit opakování energetické krize a předejít krachům dodavatelů? Otázky, které mají podle ministra Josefa Síkely jen jedno řešení – zpřísnit. Se musíme zamyslet nad tím, jestli ta regulace energetického trhu je dostatečná. Kauce za to, abyste v této zemi si otevřeli kasino, je 50 milionů korun. Pokud se chcete stát obchodníkem s energiemi, víte, kolik to je? 200 tisíc. Do dvou týdnů chce návrh na změny, které má připravit regulační úřad. Nevyloučil třeba zastropování cen, možná se vznikem státního dodavatele. Takové kroky ale mají své kritiky. Ještě nikdy v žádné zemi ten státní dodavatel nevyřešil ty skutečné problémy. Vyšší cenu musí někdo zaplatit. Je to příliš hrubá záplata na ten pytel problémů, který tady vznikl. Jsou státy, které to takto mají. Znova já se rád nechám inspirovat těmi dobrými nápady z okolních států. Problém zaplatit účty za energie přitom už teď mají desítky tisíc lidí. O tom, jak jim přesně pomoci, dnes jednali poslanci. Vládní návrh přes poslance prošel a tak se příspěvky na bydlení kvůli razantnímu zdražení energií zřejmě zvýší. Na dávky navíc dosáhne širší okruh lidí. Ondřej Svoboda, CNN Prima News. Do dvou měsíců se koronavirovou variantou Omikron nakazí více než polovina evropské populace. Takový odhad dnes nastínil šéf Evropské sekce Světové zdravotnické organizace Hans Kluge. V prvním týdnu nového roku se v Evropě infikovalo novou variantou přes 7 milionů lidí. Počet nakažených se tak během dvou týdnů více než zdvojnásobil. Institut pro měření a vyhodnocování zdraví předpovídá, že při tomto tempu bude v příštích 6 až 8 týdnech nakaženo omikronem přes 50% populace Evropy. 50 ze 53 zemí regionu zaznamenalo tuto variantu, která se rychle stává dominantní v západní Evropě a momentálně se také rychle šíří Balkánem. Francouzský prezident Emmanuel Macron podpořil plán Evropské komise na zařazení jádra mezi zelené investice. Jde o takzvanou taxonomii, tedy systém podpory ekologických investic. Macron zároveň dodal, že i zemní plyn podle něj patří mezi zelené investice. Jejich zařazení na tento seznam dlouhodobě vyzývalo také Česko, které v polovině roku převezme od Paříže předsednickou roli v Evropské unii. Kazachstánský parlament dnes na návrh prezidenta Tokájeva jmenoval Alichana Smajlova novým premiérem. Tokájev také oznámil, že spojenecké jednotky z postsovětské organizace smlouvy o kolektivní bezpečnosti zahájí během dvou dnů stahování ze země. Zopakoval, že během protestů přišlo o život 16 příslušníků bezpečnostních sil. Počet obětí mezi civilisty se upřesňuje.
Většina mocných je pro dočasnou okupaci, protože vidí, že Tokájev musí kontrolovat vládní orgány a Putin mu k tomu nabízí podporu. Dojde k posílení pozic Ruska v Kazachstánu. Mnoho lidí se vyslovuje za zachování suverenity země. Je potřeba se naopak distancovat a vést zemi k politickým reformám, ale Tokájev o tom vůbec nemluví. Čerpání licencí na vývoz zbraní do Kazachstánu se pozastavuje. Rozhodl o tom ministr zahraničních věcí Jan Lipavský. A to kvůli nepokojům, které v zemi vypukly na začátku roku. Rezort už odeslal příslušnou žádost na licenční správu Ministerstva průmyslu a obchodu. Podle zprávy za rok 2020 bylo aktivních 11 licencí na export v hodnotě 410 milionů korun. Zemřel předseda Evropského parlamentu David Sassoli, byl 65 let. Politik byl dlouhodobě hospitalizován kvůli problémům s imunitou. Sassoli za své politické priority označil mimo jiné boj za svobodu, solidaritu a vládu práva. V čele Evropského parlamentu stál od roku 2019. My se teď v 360 ještě vrátíme k dnešnímu propuštění bývalého poslance Davida Ratha. Podle svých slov má v plánu nasadit bílý plášť a věnovat se původní profesi. Návrat zpět do politiky sám nevyloučil. Po dnešním propuštění z vězení se chce usvědčený politik z korupce David Rath živit jako lékař. Budu pokračovat ve své lékařské praxi, především asi tady v Hostivici, ale současně i dneska jsem se domlouval v té brněnské věznici, že bych tam i na část úvazku pokračoval. Svaz pacientů České republiky by Ratha viděl rád na pozici pacientského ombudsmana. No tak tam předpokládáme, že budeme spolupracovat v rámci našeho projektu jak pacientský ombudsman, tak že budeme využívat jeho odborné znalosti jako lékaře internisty. Líbí se mi ta myšlenka toho pacientského ochránce práv. Myslím si, že určitě spoustě lidí bych dokázal nějakou minimálně radou pomoci. Já spíš očekávám, že svaz pacientů bude určitým podvozkem nebo partnerem právě Davidu Rathovi pokusu o návrat, o comeback v tom veřejném prostoru. Zároveň si myslím, že bude hodně logicky, a dělal to v minulosti naprosto pragmaticky, promyšleně a úspěšně, že bude hodně také promluvat jako lékař. Prostě jeho tiskovky v bílém plášti byly pověstné. Z právního pohledu Davidu Rathovi teoreticky nic nebrání v tom, aby se do politiky vrátil. Je možnost, že byste ještě někdy po nějaké politické funkci toužil, že byste o ní usiloval? Dobrý den, určitě ne. Já myslím, že to stačilo. Třeba politolog Jiří Pehe si myslí, že návrat Ratha do jakékoliv politické funkce vůbec není možný. David Rath se už do politiky vrátit legitimně nemůže. Myslím si, že vlastně není způsob, jakým by mohl on nějak legitimně ještě oslovit českou veřejnost v řadách jakékoliv politické strany. Takže já si nedokážu představit, že by David Rath se mohl vrátit jako politik. Jakub Říhá, CNN, Prima News. Ve studiu už vítám Lenku Zlámalovou z týdeníku Echo. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. A také Petra Dymuna, redaktora České justice. Dobrý večer, díky za pozvání. Tak Lenko, já začnu u tebe. Viděla jsi Davida Ratha, rozhovor, dívali jsme se na něj teď. Jak na tebe David Rath působí? Je to ten David Rath, kterého sama znáš ještě z politiky, nebo si myslíš, že prošel zásadní změnou ve vězení a už to bude úplně jiný? No pak je zlomený, určitě působí sešle. Působí ten jeho takový jako dravý esprit, který s něho šel, a teď to vůbec jako, tam není znamenko pozitivní nebo negativní, prostě to byl on, jo. Až taková jako sebevědomá arogance, tak to jsem tam neviděla, no. Tak když si někdo prožije takovouhle dlouhou dobu mimo svobodu, tak to na něho má vliv, a dokonce i na takovou osobu jako David Rath, kterou já jsem vždycky považovala za mimořádně arrogantní a cynickou, ale jako asi i s tímhle typem člověka to prostě udělá svoje. Lidsky jsem tou sešlostí nebyla překvapená, byla vidět ta sešlost. Petře, vy jste byl kdysi v sociální demokracii, dělal jste politický marketing. Dávno to. Už je to dávno, ještě u Jiřího Paroubka. Davida Ratha nepochybně znáte. Byl to, já nechci říkat, že to byl otec politického marketingu, ale byl to člověk, který výrazně působil na voliče, výrazně měnil rétoriku podle toho, aby je to oslovilo. Pamatujeme si všichni na volební kampaň s 30-korunovým poplatkem. Jaký byl David Rath uvnitř?
To já nechci mluvit, jaký byl uvnitř. Já ho znám jako člověka pracovitého, cílevědomého, nebojácného, prostě vymykajícího se průměru české politiky. To se predikovalo to, že bude velmi úspěšný. Konec konců, ještě předtím, než vstoupil do politiky, tak byl dlouholetým šéfem České lékařské komory, profesní komory, předtím zakládal lékařský odborový klub, také prostě prokázal, že prostě jak si, pokud se něčeho chytne, tak je velmi schopný a dokáže prostě dosít si toho, čeho si zamane. To stejné v politice vždycky ale platí, že takovýto člověk potřebuje nějakou korekci a zdá se, že prostě v dané době jí bohužel ztratil a to vedlo k tomu, čemu to vedlo. Jak byl moc důležitý, a teď z toho novinářského hlediska spíš, pro sociální demokracii v té době? Já myslím, že byl v dané době nezastupitelný. Jiří Paroubek jak si v té době potřeboval člověka, kterého by pouštěl jako zlého psa v poslanecké sněmovně nebo v médiích a tuto roli plnil. Lenko, myslíš si, že byl od té doby na české politické scéně nějaký podobný zlý pes, pokud použiju slova Petra Dimuna? Já když jsem teď Petra Dimuna poslouchala, tak se mě jenom vybavila jedna věta, kterou mému kolegovi říkal Jiří Paroubek, když měli tady ty všechny soudy s Davidem Rátem, říkal, nechal jsem jim tady nadějného politika, nechali ho růst jako dříví v lese s takovým tím typickým paroubkovským jako dialektem. Tak ono to je vlastně přesně to, co říkal Petr, že ta korekce tam asi žádná nebyla. Byla vždycky, když talentované dítě taky necháte jako růst jako dříví v lese, tak z něho může vyrůst pěkný grázl. No, a to si myslím, že se přesně stalo s Davidem Rátem. Jestli byl takový nějaký podobný typus, ono se strašně jako špatně srovnává. Samozřejmě. A v každé straně je někdo takzvaný zlý pes? Práci. Ty jsou zlí psi, jsou jako kdyby asi všude, tak viděli jsme tady Jaroslava Faltinka, který do nějaké doby měl, myslím, ještě širší portfolio své, ve kterém operoval, než svého času David Rád. Určitě se takovéhle typy jako Mirek Topolánek, třeba tou svojí razancí, kterou se vyznačoval jako Milkrátovi docela možná v některých těch projevech vnějších i relativně jako blízko takovým tím, jak říkám já, arrogantním sebevědomím. Asi byste, nevím, nespomenu si teď úplně v každé straně, jo, našli by se tyhle typy politiku, ale Rád samozřejmě třeba, když měříme aroganci, tak patřil skutečně k těm vysoce arrogantním. A velmi rychle on poznal i bez politického marketingu, jak funguje ovlivňování lidí, manipulace lidí, uměl ta témata perfektně vystihnout, jako ten 30-korunový poplatek jemu jako doktorovi moc nikdo nic nemusel jako kdyby říkat, jo, on tušil, jako, že lidi prostě nechtějí platit, jaký to na ně má vliv, že zdravotnictví je brané jako bezplatná veřejná služba. Měl bez pochyby cit, talent a instinkt. Petře, byl to vynález Davida Ráta, 30-korunový poplatek? Přiznám se, že už to nespomínám. Boj proti 30-korunovému poplatku. Vzpomínat nechci. Já myslím, že to ani nebylo z Davidovy hlavy, že to bylo víceméně výsledkem tehdy nějakého brainstormingu v rámci volebního štábu a že možná od otcem je Jaroslav Tvrdík, ale to už je dávná minulost pro mě. Další z výrazných postav české možná politiky. Jednou pro nějaké paměti. Nevím, David Rád prostě jak si teď asi začíná novou kapitolu svého života a po nějakou dobu jsem ochoten věřit tomu, že opravdu česká politika zůstane mnoho prosta. Takže očekáváte, že se může vrátit? Nikdy neříkej nikdy. Jak jsme pochopili v rozhovoru, který jsme pouštili divákům před chvílí, tak on říkal, že by v podstatě přijal nebo zvažoval nabídku na zdravotnického ombudsmana, na ombudsmana pro pacienty. Mohla by to být platforma pro nějaké větší veřejnosti? Já myslím, že všichni tušíme i vzhledem k té pandemické situaci, i vzhledem k ekonomické situaci, že zdravotnictví bude jaksi nepopiratelně jako politikum par excellence, jak z konců je. A jako teď ta doba prostě k tomu směřuje, jestli to bude role Davida Ráta, to uvidíme, ale zdravotnictví určitě prostě jaksi si žádá jaksi člověka, který by, nebo lidi, kteří to zvednou a budou politicky nějakým způsobem moderovat tu debatu. Lenko, když se vrátíme k tomu případu Davida Ráta, považuješ to za určitý exces v rámci historie české politiky, protože to je skutečně asi jediný politik, který byl chycen na ulici, pokud nepočítáme možná nějaké zastupitele menších obcí, který byl chycen na ulici s obnosem peněz, byl za to nakonec odsouzen, ale byl za to odsouzen po poměrně dlouhé době. Jak by si zhodnotila celou tu kauzu, no, tak když David, se daní dívá? David Rád byl fakticky
jediným výsledkem velkého tažení, ze kterým nám tady nastoupila ambiciozní generace státních zástupců včera s Pavlem Zemanem a Lenkou Bradáčovou. Ona se právě tímhle případem ještě jako ústecká žalobkyně uvedla. No a po Davidu Rátovi přes ta obrovská vyvolaná očekávání už nikdy nic dalšího nepřišlo. A myslím si, že třeba jakým způsobem se táhnou případy Andreje Babiše, kde je teda úplně jiné peníze, než bylo 7 milionů v krabici Davida Ráta, ukazuje, že prostě ta velká antikorupční revoluce, která byla tak strašně medializovaná, vlastně žádné výsledky nepřinesla. Takže odpovědi jsou dvě. Buď tady žádná jiná korupce nebyla, anebo státní zástupci nebyli schopni nic z těch očekávání, která vyvolali, naplnit. Říkám, speciálně ten Babišův případ je alarmující. To se táhne strašně dlouhé roky a nepodařilo se to dotáhnout. Petře, jak už Lenka říkala, případ Davida Ráta je na začátku, alespoň pro diváky nebo pro zájemce o dění v České republice, je něco, kde začala být vidět Lenka Bradáčová, kde začala ta kariéra její pro veřejnost. Je to skutečně tak? Byl to ten zlom? No určitě to byl zlom, ale Lenka Bradáčová už byla předtím velmi vehementně se hlásila o svoje místo na slunci. Ale byla tehdy ústeckou státní zástupkyní, nebyla vidět. Ústeckého krajského státního zástupce pro trestní politiku dostala nálepku v médiích, že to je Katány v sukni, který přichází do Prahy. Zapomíná se, že tady Katány přišel na Sicílii řešit zdejší problémy. Ona z té české Sicílie přišla. To znamená, pokud začínáme prostě se bavit o Lence Bradáčové, tak pro mě prostě jen záhadou, že nikdo prostě jaksi si nepoložil otázku, jak to, že dlouhletá jaksi trestní náměstkyně nebo náměstkyně krajského státního zástupce, jaksi, která nese odpovědnost za jaksi situaci v severních Čechách, která asi všichni tušíme, že prostě v dlouhém období nebyla ideální a konec konců mnohé případy stále ještě nejsou vyřešeny, vysrob severozápad, tak jaksi tohleto je pro mě otázkou, proč toto nikdy prostě jaksi nebylo řešeno a dostala nálepku Katány v sukních, ale je to zbytečné se vracet do minulosti. Tady jenom jsem chtěl dodat, když Lenka tady mluvila o věci, která se týká Andreje Babiše, nesmí se zapomínat, že už jednou Lenka Bradáčová jaksi říká se, že pomohla Andreji Babišovi, já to slovo nemám rád v případě trestní politiky, ale sehrála jistou roli prostě jaksi už v době, kdy byla právě jaksi na severu Čech, tehdy ještě v Litoměřicích na okresním státním zastupitelství a měla na starosti tehdejší případ Lovochemie. Tehdy také ten případ, který se zdál jasný, tak velmi záhy vyšuměl. A pokud já ještě připomenu, že ty dotační podvody v Ústeckém kraji, ty byly odsouzeny až poté, co Lenka Bradáčová, pokud se nepletu, odešla z Ústeckého kraje. Ještě nejsou odsouzeny, ještě stále. Ne všechny. Ještě, myslím, jako ten největší, ten rob severozápady stále. A ještě. Petr má samozřejmě pravdu v tom, když říká, to skutečně bylo jedno z těch nejobtížnějších regionů, když to řeknu takhle, tam teda skutečně se děly věci, ve kterých byla, řekne bych, rovnými silami tehdy zapojená ČSSD i ODS, které tam nějakou dobu společně vládly jako ti jejich regionální představitelé. To skutečně jako byla jízda asi většího formátu, než předváděl David Rád. Samozřejmě pan Markvart, nebo jak se jmenovali všichni ti ostatní, co tam působili, asi nejsou jména tak známá, ale skutečně si myslím, že vzhledem k tomu, že bude tady zase znovu nějaká debata o státním zastupitelství, že zhodnocení role Lenky Bradáčové, pokud jde o ty trestní případy Andreje Babiše, je víc než na místě. Ona to tak neformulovala, ale minimálně nechává ve vzduchu otázku, že by mohla kandidovat na prezidentku. Je to docela přetřásané, může se to jméno její začít různě někde objevovat a právě proto si myslím, že by si to zasloužilo nějakou hlubší veřejnou debatu. A konec konců to propuštění Davida Ráta může být třeba takovým symbolickým startem toho, protože to je symbolickým startem prezidentské kampaně Lenky Bradáčové. Spíš symbolickým startem debaty o tom, jakou Lenka Bradáčová skutečně, protože je to, jestli se nepletu, 10 nebo 11 let, co nastoupila na to. Tento rok to bude. Je to takové hezké po 10 letech, když si sečteme výsledky a podíváme se, co se stalo, nestalo, co se dotáhlo, nedotáhlo, kolikrát byla vyvolaná velká mediální očekávání a pak to bylo takové plácnutí do vody. A konec konců ten, a oba dva jsme to tady zmiňovali, ten případ Andreje Babiše vypadá víc než podivně. Stále nedotažený, strašně dlouho jako se to vyšetřuje, vrací, odkládá. Lenka Bradáčová tam několikrát prováděla takzvané dohledy nad dozorem. Někdy to nechala nějakou dobu být, pak se k tomu zase mediálně vyjádřila jenom jakousi suchou tiskovou zprávou. Stojí to určitě za nějakou hlubší debatu. Petře, co se stalo,
když to vezmeme úplně srozumitelně, začení Davida Ratha a potom kauzy všechny možné vyšuměly. Dokonce já už jsem tady mluvil v tom předchozím rozhovoru o Haně Parkanové, které to vyšetřování zničilo život víceméně. Viděli jsme tady zásah na úřadu vlády, taky z toho nebylo víceméně nic, byť ty věci ještě pokračují, ale už pokračují taky strašně dlouho. Co se vlastně stalo, protože David Rath byl středočeským hejtmanem a myslím, že to nebude brát nějak zlá, středočeský hejtman je přeci jenom trošku malá ryba, když to tak řeknu. Tak u zásah na úřadu vlády nemůžeme připisovat Lence Bradáčové, kdyby tady seděla, tak by určitě prostě jaksi... Ale je tam olomoucké státní zastupitelství, které bylo v řadě jiných kauz. Myslím si, že i názor na tuto jakoby kauzu, byť ho neznám, ale dokážu si představit, že je asi velmi kritický. Ale Vlasta Parkanová, no tak jako pojďme se jako o tom případu bavit. Pro mě je stále překvapením, že jaksi se v tom státní zastupitelství odvolávalo a podle všeho asi bude, nebo už možná bylo iniciováno i dovolání k nejvyššímu soudu. Ta kauza prošla dvěma soudy. Takže se ta kauza velkou ostudou pro státní zastupitelství a já být na místě jaksi intervenujícího státního zástupce a jeho nařízeného, tak od té kauzy běžím kilometry daleko, protože to je taková ostuda s odpuštěním, že bych si opravdu jakoby s ní nechtěl být spojován. A proč si myslíte, že se to děje? Proč v některých těchto případech? Je mi to záhadou, proč se toho případu stále jinak velmi politicky jaksi senzitivní Lenka Bradáčová drží a proč také i veřejně prostě po té, co byl známo rozhodnutí soudu o tom, že tady se ruší prostě jaksi, nebo že vlastně Parkanová zproštěna, tak jak si zaznělo, že bude iniciovat dovolání. Je mi to záhadou, dovolací důvod tam nevidím, ale možná se mýlím. Já na to jedno vysvětlení mám a to není trestně právní, ale řekla bych politické, společenské a psychologické. No ono od svých omylů lidé je neradi přiznávají, že jo, samozřejmě proto třeba vidíme některé evropské politiky, kteří svoji jako docela zvrácenou politiku, o které ví, že už je jako špatně, ale nasedli na ten vlak, tak jedou dál, jo. Dneska v dnešní covidové době by se takovýhle tezí dal najít spousta a Lenka Bradáčová zjevně nechce vypadat jako ten, kdo měl na svědomí tuhle blamáž a tak pořád ještě věří, že najde toho soudce, který možná jí v tom pomůže. Já při té znalosti, jako jak tyhle věci trošku chodí a jak asi trochu ona přemýšlí, tak si myslím, že ona nechce vypadat jako poražená, proto se to snaží táhnout takto. Petře, je to tak? To nezní příliš optimisticky pro občany, že se najde... Asi jako to je jediné logické vysvětlení, co tady Lenka řekla. Zase na druhou stranu, aby jsme to si vrátili zpátky na zem, tady padá i hodně kritický slov na adresu Lenky Bradáčové, ale z mých úst to bez nic strašlivě. A byť prostě jak si tomu moc lidí neuvěří, tak já si myslím, že ona je extrémně chytrá, extrémně pracovitá a v rámci toho státního zastupitelství patří mezi top ten, tam mnoho lidí jejího formátu prostě není a díky tomu také prostě ona, jak si, tak to říci, prostě státní zastupitelství ovládá a je neformální hlavou toho státní zastupitelství. To, že nemá korekci a neměla jí prostě v osobě nejvyššího státního zástupce a nemá a nebude jí mít pravděpodobně ani v osobách ministra nebo ministrů spravedlnosti, to je bohužel realita a bohužel celý problém. Lenko, ještě jedna rovina celého případu. Když byl začen David Rath a když pak běžel ten proces, tak se hodně hovořilo o tom, že hrozí nebezpečí sociální demokracii, pokud David Rath takzvaně začne mluvit. To se nenaplnilo, nebo alespoň já si takový případ nevybavuji. Bohuslav Sobotka myslí si, že tu situaci tehdy zvládl, že hrozilo větší nebezpečí, že David Rath takzvaně začne mluvit. Mluvilo se o sponzorech sociální demokracie, o penězích pro sociální demokracii a vždy to byly jenom náznaky. Tak já myslím, že David Rath si to spočítal. On je, jak jsem řekla, on je vysoce pragmatický, cynický a racionální. Takže to, že nemluvil, asi věděl, jestli bylo o čem mluvit, proč nemluví a zůstanou některé věci, které se už asi jako kdyby nikdy nedozvíme. A všichni jako tři se pohybujeme v tom mediálním prostoru a víme, kolik různých fám, kde, kdo, kdy, koho měl uplácet. Jsme vždycky slyšeli, kdo koho pase, kdo za koho rozhoduje. Já si myslím, že to, že se to nikdy ven nedostalo, svědčí především o tom, že se to asi nikomu, jestli to skutečně bylo, tak se nikomu nehodilo, aby se to ven dostalo. Já si myslím, že Bohuslav Sobotka fakticky neměl žádné páky.
aby to nějakým způsobem ovlivnil. David Rath, kdyby z toho cítil nějaký profit, tak by to zcela jistě udělal, protože on bojoval skutečně jako lev ve všech těch, jak bojovával předtím v té politice, tak i u těch soudů. Tam bylo xkrát, kdy opravně Petře, když tak kdy rozhodoval ústavní soud v jeho případě. Jako, já už si všechny jako tady ty věci už ani nepamatuju. To bylo tolik procesů s Rathem. A kdyby věděl, že má nějakou kartu, on opravdu do toho vězení jít nechtěl. A ty obrovské finanční pokuty, které musel platit, taky platit nechtěl. Kdyby měl tu možnost, udělal by to. Takže já věřím, že on nevěděl nic takového, co by mohl použít. Proti sociální demokracii. Ano. Tak, já vám oběma děkuji za rozhovor a přeji hezký večer. Hezký večer, děkuji za pozvání. My za chvíli pokračujeme, ještě se spojíme s advokátem Tomášem Sokolem. Zůstaňte s námi. Teta má bomba ceny i v novém roce. Nivea deodoranty a sprchové gely za 39,90 nebo zubní pasty Elmex za 59,90 při koupi dvou kusů. Platí i na e-shopu. Teta, moje česká drogérie. Čeká vás romantická večeře. Zásadní prezentace. Nemusíte mít vítr z větrů v nepravou chvíli. Řešte nadýmání dřív, než vám pokazí jedinečné okamžiky. Espumizan s účinnou látkou Simeticon pomáhá odstranit bublinky plynu z vašeho těla. Espumizan pomáhá ulevit od nadýmání. Proč se spokojit s průměrností? AEG vám nabízí víc. Jídlo podle vaší chuti. Odvahu experimentovat. Vyšší standard. Zbavte se stereotypů. Kuchyňské spotřebiče AEG. Více než očekáváte. Tento týden v Kauflandu potěšíme i Zuzku. Nejenom pro ni jsme společně s Olmou připravili jogurt Florian Active Plus, různé druhy za 8,90. Kaufland. Všechno zdražuje, tak už to teď prostě je. Povinné ručení se vám ale prodražit nemusí. Když si ho sjednáte nyní, můžete ho mít dokonce levnější. Na srovnejto.cz najdete nejvýhodnější nabídky od všech dodavatelů, i ty akční. Srovnejto.cz. Srovná, sjedná a ušetří. Roventa uvádí X-Force. Na displeji nastavíte výdrž a výkon. Motorizovaný kartáž s osvětlením odhalí i skryté nečistoty. A díky technologii Roventa Flex uklidí i pod nízkým nábytkem. Jednoduše nezastavitelný. Nový X-Force od Roventy. Vysávání a vytírání najednou? Pro Roventu žádný problém. Roventa. Pojďme se spojit s našimi diváky a ukázat jim, jak si Vanish poradí s jejich třemi problémy s prádlem. Prádlo třídím, ale někdy se mi i přesto obarví. Sportovní oblečení i po praní někdy zapáchá. A ty skvrny od čokoládového pudinku nechtějí pustit. Stačí při každém praní přidat jednu odměrku Vanish. Podívejte, už jedna dávka přípravku Vanish brání nechtěnému obarvení. Wow! Bojuje proti zápachu a odstraňuje odolné skvrny. Super! Je to takto jednoduché. Tři problémy, jeden Vanish. Ahoj, přináším vám Marťánky Gummies. Multivitamíny pro podporu zdraví, imunity a vitality. Marťánci s echinaceou a černým bezem. Mňam! Z Dermacol 16H Lip Color si můžete vychutnat každý okamžik. Krása, která vydrží po celý den a odolá i roušce. Dermacol. Šetřete na ceně? Ne na kvalitě. Nyní v Bille. Okurka salátová za 12,90. Franz Josef Tuňák steak za 39,90 a Pilsner Urquell jen za 22,90. Byla přesně podle mého gusta. Kroužkujte ty nejlepší nabídky v Penny. A nyní v akci Pórek, kus za 11,90. Salám Poličan nebo paprikáš řezníkův talíř za 16,90. A Aidam Bony 100 gramů za 12,90. Penny, nakupujte hezky česky. Nový den, to je ranní zpravodajský blok na CNN Prima News, který vás každé všední ráno od 5.55 do 9 provede vším, co potřebujete vědět pro úspěšný start vašeho dne. Zásadní události a zprávy, sport i počasí a samozřejmě exkluzivní hosté. To všechno si nenechte ujít každý všední nový den na CNN Prima News.
I v té nejmenší výzce můžeme být svědky té největší kauzy. Protože to, co se děje ve vašem kraji, ve vašem městě nebo ve vaší ulici, ovlivňuje každodenní život často víc než zprávy z druhého konce světa. Každý z vás se může stát naším reportérem. Sledujte aktuální události, zajímavé příběhy konkrétních lidí nebo témata s celorepublikovým přesahem od našich reportérů v krajích. Zprávy z regionu. Každé všední odpoledne za 5 minut 5 na CNN Prima News. Jaký je život v záři reflektorů? Co dělají herci, zpěváci a další známé tváře nebo slavné osobnosti? Jaké mají starosti a co nového zrovna chystají? To všechno a ještě mnohem víc vám prozradí Laďka Něrgešová, Iva Kubelková a Immanuel Adenuby. Sledujte Showtime každý večer po hlavních zprávách. Připraven? Připraven. Je čas rozběhnout zábavu. A téhle zábavě přijdete zaručeně na chuť. Co si to můžeme dát? Panuje tu tradice, tajemství domácích pokrmů. O těch se nemluví, nejsou v knihách, jsou tajné. Anthony Bourdain. Je skvělý být kuchařem. Už jsem k tomu dospěl. Neznámé končiny. Je to silně matoucí, vzrušující a krásné místo. V sobotu večer na CNN Prima News. Politické střety, společenské kauzy, silné výroky, nejzajímavější příběhy i největší kriminální kauzy, které jsme sledovali v přímém přenosu. Propátrávali okolí místa, kde byla dívka naposledy spatřena. Prostě to nejzásadnější dění z uplynulého týdne, které hýbalo Českem pohledem našich reportérů. Volby budou v lednu 2020. I přehled událostí, které by vám v následujícím týdnu rozhodně neměly uniknout. Sledujte pořad Týden v Česku. Premiéra každou neděli ve 21.25 na CNN Prima News. Jsme zpátky. Celý večer se věnujeme případu Davida Ratha, někdejší superstar sociální demokracie, ze které se stala tvář jednoho z největších korupčních případů posledních 10 let. Pohled experta na právo teď přidá advokát Tomáš Sokol, kterého vítám ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Sokole, úplně jednoduchá otázka na začátek. Když se podíváte na ten případ, on se táhnul poměrně dlouho. Jak byste ho zpětně vyhodnotil z toho právního pohledu? My jsme se tady o tom bavili s předchozími hosty, kteří říkali, že prostě David Rath bojoval jako lev v uvozovkách a tudíž ten případ trval dlouho. No, já jsem byl osobně účasten u toho případu a je pravdou, že pan doktor Rath se někdy bránil poměrně urputně, dlouhými projevy a tak dále, ale já si myslím, že to není hlavní příčina té délky. Ta příčina je jednak v tom, že to asi bylo opravdu relativně složité, skutkově a potom i právně. Jednak, že se ta věc vracela po prvém rozhodnutí nalézacího soudu, byla zrušena rozhodnutím odvolacího soudu, pak tam bylo tedy nesystémová stížnost pro porušení zákona, takže takhle se to tedy v úvozovkách potulovalo mezi těmi soudy. No a to je, a další problém je v tom, že tedy snad v zájmu jakéhosi kvazi urychlení ta věc byla rozdělena do dvou částí, takže teď teprve by měla v dubnu končit ta druhá část. Takže doktor Rád na tom možná nějaký podíl má, ale lví podíl mají ty faktory, o kterých jsem tady právě hovořil. Co byl ten největší problém? Protože tam se hovořilo o odposleších, hovořilo se o řadě skutků, o některých svědcích, byly zpochybňovány některé svědci. Co byl ten největší problém celého případu, který podle vás ohrožoval ten samotný proces? No tak ten výraz ohrožoval proces. Proces neohrožovalo nic, proces probíhal zcela podle regulí. Jiná věc byla to, že byly rozpory, a to tedy nejen mezi obhajobou a obžalobou, které jsou tradiční, ale i mezi soudy byl různý názor na to, zda lze důkazy získané prostřednictvím odposlechu považovat za zákonné, zda na nich lze stavět, anebo nikoliv. To se stalo právě příčinou stížnosti pro porušení zákona, který ten spor tak trochu vykolejila na dobu tuším 3/4 roku, protože po tom rozhodnutí nalézacího soudu odvolací soud změnil to původní rozhodnutí v této věci,
pokud jde o uznání zákonnosti odposlechu, a pak přišla ta zmíněná stížnost pro porušení zákona, věc se přesunula k nejvyššímu soudu a to bylo podle mě největší průtah, ale že by to nějak ohrožovalo ten proces prostě běžel podle jakýchsi pravidel tedy. To jsem se možná špatně vyjádřil. Pojďme k těm odposlechům, protože uznávání zákonnosti odposlechů není typickým projevem jenom tohoto procesu, procesu Davida Ratha, ale i celé řady dalších procesů. A viděli jsme, že soudy skutečně odmítly odposlechy, které byly podle nich získány nelegálně nebo byly v rozporu se zákonem získány, ať už to bylo v kauze jízdenek u dopravního podniku města Prahy. Viděli jsme odposlechy u případu zásahu na úřadu vlády, také byly zpochybněny a označeny za nezákonně získané. Co se děje? Jak tohle máme chápat? Znamená to snad, že policie nebo státní zástupci tu a tam pořizují prostě odposlechy v rozporu se zákonem? No, na tu otázku jste už odpověděl. Soudy v několika případech řekly, že tedy vašimi slovy tu a tam jsou odposlechy pořizovány v rozporu se zákonem. Takže na to k tomu už není dále co dodat. To není jenom, řekněme, názor obhajoby, která tuto námitku znáší relativně velmi často, ale v řadě případů ji akceptovaly soudy. No tak pak už tedy tady není nikdo jiný, kdo by rozhodoval o tom, jestli to je nebo není v souladu se zákonem. Takže to v souladu se zákonem nebylo. Ale proč se to děje? Já to myslel tak, proč se to děje? Proč se něco takového děje? Protože to není úplně známka vyspělého právního státu. Já bych to nebral takto fatálně. Je to nepochybně známka nebo projev touhy obstarat co možná nejsilnější důkazy a ta touha někdy se nezastaví před teda zjevnými fakty, jakými jsou právo na soukromí, to, že tedy ty odposlechy jsou velmi zásadním zásahem do tohoto ústavního práva a tudíž je potřeba splnit poměrně přísné podmínky pro to, aby ten odposlech mohl být nařízen nebo povolen, to jsou dva druhy institutu. No a pokud ty podmínky potom ex post shledá soud, že nebyly splněny, tak tím pádem se ten odposlech stává nezákonným. Takže je to velmi složitá materie. Myslím si, že by se v některých případech měly jak tedy orgány činné v trestním řízení, tak možná i některé soudy při povolování chovat rezervovaněji, ale ten spor tady asi bude ještě poměrně hodně dlouho. A není to i tím, že jsou ty odposlechy nadužívány, že často jsou odposlouchání lidé nebo řešeny případy, které jsou zachyceny v jiných odposleších? No, ten spor o to, jestli to je nebo není nadužíváno, ten se také vede už cirka asi 20 let. Je samozřejmé, že je to nejsnadnější způsob, jak přijít k důkazům, protože si nahraju přímo to, co někdo říká. Takže je tendence odposlechy nařizovat či povolovat, kde to je jenom trochu možné. Já soukromně si myslím, že to je nadužíváno, ale určitě by se našla řada jiných odborníků, kteří by tvrdili, že to tak strašné není. To je součást toho sporu, do jaké míry je tedy adekvátní používání odposlechu, prolamování soukromí, do jaké míry je to přiměřené zájmu, který je sledován. Prostě to je hodně složitá materie, řekl bych, na právnické skriptum. Představuje podle vás proces nebo případ Davida Ratha určitý zlom v justici? My jsme o tom mluvili s Lenkou Zlámalovou, s Petrem Dimunem, kteří jej vnímají jako počátek nástupu Lenky Bradáčové, ale zároveň upozorňují, že ty další případy nebyly dotaženy, ale že tohle je v podstatě jediný případ, který byl dotažen a ty další byly často smyšlené nebo zničili lidem životy. Je to podle vás určitý zlom, protože mluvilo se o protikorupční revoluci, mnohokrát bylo to téma voleb a další případy nevidíme. Je to věc úhlu pohledu a hodnocení. Já bych to nepersonifikoval tímto způsobem. Faktem je, že v tomto případě byly odposlechy nasazeny velmi razantně, ale to se dělo v řadě případů už dávno předtím, jenom to nebudilo takovou pozornost. Jenom tedy tomu nebyl přikládán takový význam a samozřejmě to zase je dáno, nebo samozřejmě to je dáno zase aktéry té události. Jen málo kdy předtím byl s
stíhán někdo, kdo byl, řekněme, společensky tak v úvozovkách vysoce postaven, jako byl pan doktor Rád, takže to vzbudilo obrovskou senzaci. Ale ano, máte pravdu i v tom, že do jisté míry tam vrcholil jakási snaha tedy potom pomocí těchto prostředků, když to zjednodušeně řeknu, vyčistit české prostředí. Což se v mnoha případech nestalo, nebo i my už jsme tady narazili na případ Vlasty Parkanové. Petr Dimun upozornil, že státní zastupitelství podalo dovolání v případu, kdy ona byla očištěna po mnoha a mnoha letech. Jak si lze toto vysvětlit, a zejména s ohledem na to, že to není zdaleka první případ, kdy státní zástupce nedotáhl případ politika obviněného z korupce nebo z nějakého jiného trestného činu do konce, nesou státní zástupci také svůj podíl odpovědnosti v případě, že se jim to nepodaří a nepodaří se jim to třeba z nějakého zjevného závažného důvodu? Já bych začal opatrně. Případ paní doktorky Parkanové bych vůbec nechtěl komentovat, protože v něm jsem obhájcem paní doktorky Parkanové, takže tam bych se rozhodně nemohl tvářit jako nezaujatý komentátor. Pokud jde o to ostatní, já vyčítám celé soustavě státního zastupitelství ne to, že se nepopravují neúspěšní státní zástupci nebo něco v úvozovkách podobného, ale to, že jsem neslyšel za celá ta léta nějakou analýzu, nevím o žádném zhodnocení, kde by se rozebíraly ty, řekněme, nepovedené případy a zjišťovalo se, kde byla nebo kde se kdo dopustil jaké chyby, aby se ta chyba neopakovala. To znamená, jestliže máme, abych mohl jmenovat celou řadu jiných případů, kdy to posléze končilo ne zproštěním proto, že nějak nebyly důkazy nebo se ta situace důkazně měnila, ale že soudy řekly, že to od samého začátku bylo zase trochu nadneseně řečeno nesmyslné trestní stíhání, nedůvodné. A nikdy jsem neslyšel ani sebemenší reakci v tom smyslu, tak si pojďme sednout a řekněme si, co bylo tou příčinou, jestli jsme udělali chybu, nebo jestli to byl prostě přirozený vývoj důkazní situace, aby se to podruhé neopakovalo, aby se nikdo jiný do takové situace nedostal. Takže se potom, řekl bych zákonitě, do té podobné situace dostávají další obvinění a obžalování. Já vám moc krát děkuju za rozhovor a přeji hezký večer. Prosím, také všem. Nakonec ještě pozvánka k zítřejšímu vysílání. Ve studiu přivítám bývalé premiéry Mirka Topolánka, Petra Nečase a také Vladimíra Špidlu. Bavit se budeme nejenom o nové vládě a o výzvách, které před ní stojí. Tak se dívejte, začínáme ve 21.15.